Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího podcastu Alice Check. Moje jméno je Honza Březina, zdravím vás z neuvěřitelně mrazivé Arizony. Jsme kousek od Grand Canyonu, našel jsem po ránu chvilku času a rád bych vám představil tohle zařízení od Hyperu. Hyper je značka, kterou obecně mám rád, dlouhý roky používám. Mám od nich třeba tu univerzální nabíječku, super. Mám od nich hromadu USB-C hubů. Tohle je jeden z mnoha, který je teda zrovna od Moby, ale od Hyperu mám doma minimálně 3 různé generace. A tohle je speciální USB-C hub, vyrobený pro iPad Pro, pro tu novou generaci, kterou teď máme. Já jsem tohle zařízení úplně poprvé viděl v lednu na CES v Las Vegas a upřímně řečeno, na mě působilo velice nedůvěryhodně. Musím říct, že jsem pochyboval o tom, že tohle bude někdy fungovat a že to bude fungovat dobře. Jednak tady ten černý účko, který vlastně drží nebo zvyšuje pevnost a přilnavost k tomu iPadu, měli udělanou z takového divného plastu a říkal jsem si, tyjo, to musí ten iPad poškrábat. A celý jsem si říkal, jako proč vlastně bych potřeboval něco nacvakávat na iPad, když můžu mít takovouhle mrchu s krátkým kabílkem a bude to vlastně praktický. Nicméně kluci z Easy Store, který to distribuují, mě přemluvili, abych to vyzkoušel. Jsou to kamarádi, tak jsem říkal, dobře, dám tomu šanci. Vyzkoušel jsem ho, mám ho, tyjo, už přes měsíc, skoro 2 měsíce. A musím říct, že jsem si opravil názor na tohle zařízení. Není to dokonalý, ale funguje to mnohem, mnohem líp, než jsem čekal. Pokud budete používat obal přímo o teplu, folio, tak to musíte dávat tou větší hranou dopředu, protože za tu zadní hranu by se to nevešlo za to folio. Ale u folia je to v pohodě. Pokud používáte nějaký case, který jde přes tu hranu, tak je to samozřejmě blbý a nenasadíte to tam. Takže pozor, záleží na tom, jaký case budete používat. A pokud máte iPad naholo jako já, protože používáte ten kožený case, tak je to úplně jedno a můžete ho tam dát jak takhle, tak takhle. Za mě ten směr, kde nápis je u vás a je tady ta kratší hrana, je lepší, protože pak máte ze spoda HDMI a kabel vám jde dolů a ne nahoru. Což znamená, pokud to budete používat konektorem nahoru takhle, tak samozřejmě je nepříjemný, když držíte tablet a tady vám takhle vede HDMI kabel, který většinou bývá tuhej a prostě láme celou tu záležitost. Nicméně tohle je oficiální poloha. Jo, USB-C je to jedno, ale právě kvůli těm pouzdrům tohle je oficiální poloha tím HDMI kabelem nahoru. Když se podíváme na rozdíl mezi těma dvouma zařízeníma, tak tohle je samozřejmě výrazně menší a skladnější. A to z toho důvodu, že jsou tam osekaný porty. Jo. V Hyperu poměrně rozumně si řekli, je to iPad, pojďme tam dát to, co bude iPad reálně potřebovat. Takže je tam HDMI konektor, super, ten potřebujete, když potřebujete připojit projektor, televizi, monitor a tak dále. S tím, že podporuje jenom 2K při 60 Hz, což ale pro iPad v zásadě úplně bez problémů stačí. A dávejte si pozor, je tam HDC ochrana. Ježiš, já jsem dneska po ránu nějaký nerozmluvený. Takže když to připojíte přes nějakou krabičku, tak vám ven nepůjde signál. Musíte k tomu přímo zapojit to koncové zařízení. To je důležitá poznámka, na to jsem narazil při jedné prezentaci. Potom tady máte jedno USB-A, tady máte 3. Prosím vás, vzhledem k tomu, že iPady v tomto okamžiku umějí z USBčka vlastně jenom načítat fotky nebo videa a nic jiného, tak za mě jedno USB-A bohatě stačí. Na podzim se snad dočkáme podpory externích disků, že bychom si tam mohli přenášet data, jak budeme chtít. Stejně si neumím představit, že bych k iPadu potřeboval připojovat větší množství zařízení. Pokud Apple přidá podporu myši, tak to může být trošičku jinak, ale to jsme ještě jako v daleké budoucnosti. Pak jsou tady čtečky microSDček a SD karet, což je pro mě strašně důležitý, protože nejčastěji ten hub používám jako čtečku paměťových karet do svého iPadu. Jo. Podporuje to skoro všechny protokoly, je tam podpora jenom UHS-1, což znamená, nepodporuje to ty úplně nejrychlejší karty UHS-2, který tam samozřejmě přečtete, jenom ne tak rychle, jak by to ty karty dokázaly. Jo. Na druhou stranu 40 giga RAVových fotek jsem přenes během asi 3 minut,
Takže i UHS 1 si myslím, že v zásadě stačí a v případě iPadu asi dobrý. No, pak je tady samozřejmě jedno průchozí USB-Cčko, takže to můžete jednak napájet, druhá tam můžete připojit třeba USB-C monitor, pokud byste chtěli. A pozor, podporuje jenom 5 gigabitů za sekundu. Což znamená, není to ta úplně nejrychlejší varianta, ale myslím si, že to v zásadě stačí. A maximálně to umí přenášet 60 W. Což na napájení toho iPadu samozřejmě bohatě stačí. A kdybyste k tomu připojovali zařízení, tak jedno zařízení připojení tím bez problémů uživíte, neuživíte řetězec nějakých dalších zařízení. Což zase v případě iPadu z mýho pohledu nedává smysl, že pak by vám to vysálo baterku a měli byste hotovku. Jo? A pak asi z pohledu iPadu nejdůležitější konektor je tady stereo jack. Což znamená, můžete tam připojit repráky, můžete tam připojit mikrofon, je dovnitř i ven. Což je věc, která na novém iPadu může spoustě lidí chybět, protože ho tady Apple zrušil. Takže máme tady takovouhle krabičku, kterou nacvaknete. To, že funguje, poznáte podle toho, že svítí modrá dioda a jedete. Musím říct, že jsem už asi 20krát prezentoval přes HDMIčko a přesto, že jsem pochyboval o tom, že to bude držet a že to ten kabel nebude vylamovat, tak to paradoxně ve výsledku drží líp, než když tady máte připojený jenom takhle konektor a na tom tohleto. Takže za mě tahle ta konstrukce s tím nacvaknutím vůbec není špatná a funguje mnohem líp, než jsem čekal. To je dobrá zpráva. Jo? Samozřejmě, když tady máte tlustý HDMI kabel, tak to není komfortní a nebude to komfortní. Což znamená, je to fajn, já osobně to strašně rád používám obráceně, protože můžu, a ten kabel, když jde dolů, tak je to přece jenom trošku praktičtější, zejména když to držíte takhle v ruce, ale budete s tím kabelem trošičku bojovat. USBčko úplně v pohodě, čtečky SDček používám každodenně, napájení skrz používám každodenně, jo, jako každý USB-C hub se to hřeje. Zejména, když máte zapojený napájení a ještě tam máte třeba tu paměťovou kartu a ještě hrajete přes audio, tak se to jako fakt hřeje. Všechny tyhle ty věci se hřejou. Ten hliník, z kterého je to dělaný, to krásně rozvádí. Takže to hřeje úplně celý. Tak to je. Nevadí to funkci, je to OK. Jo? Zkoušel jsem stahovat přes normální USBčko, funguje to. Zkoušel jsem do toho USBčka připojit síťovou kartu z USB a na normální Ethernet, taky fungovala, takže za mě je to v pohodě. Čistě teoreticky, kdybyste někdy se zbavili iPadu a chtěli to používat s MacBookem, tak tady jsou dva šroubky maličkatý, tady vevnitř, a teď když odšroubujete, tak sundáte to černý účko, který vypadá takhle, a pak to můžete připojit teoreticky třeba na MacBook. Teoreticky. Protože tím, jak je ten konektor uprostřed, tak to na tom MacBooku strašně překáží. Blbě to tam drží. A k MacBooku nebo k nějakému jinému zařízení bych to rozhodně nedoporučoval. Jako nouzovka, jo, ale na každodenní používání rozhodně ne. Zatímco k iPadu to, přátelé, funguje velmi dobře. Mají různý barevný verze, takže to můžete sladit barevně, což já jsem neřešil, takže mám světlej hliník na Space Gray, ale to asi umím přežít. Protože upřímně řečeno, kromě stahování fotek a občasného připojení projektorů, skoro vůbec nemám potřebu ty porty nějakým způsobem duplikovat a rozšiřovat. Takže je hezký, že máte 6 k 1 a je hezký, že to všechno v zásadě funguje, ale jednak je to samozřejmě trošičku nepraktický, pokud máte nějaký ochranný case, tak to není ono, pokud tam máte ty HDMI kabely, tak to není ono, pokud máte třeba připojený externí disk, z kterého čtete fotky a máte krátký kabel, tak je to zase takový jako nepraktický. Za mě největší výhoda iPadu je, že to člověk může držet v ruce a pracovat bezdrátově. Takže je to řešení pro dráty, je to řešení, který není 100% dokonalý, ale musím říct, že v tomhle okamžiku je to nejlepší řešení USB-C hubu pro iPad Pro 2018, který jsem našel. Pokud se chcete na cokoliv zeptat, napište mi dolů do videa. My za chvilku sedneme na motorky a pokračujeme po Route 66, k čemuž se určitě dostanu v nějakém dalším videu. Nicméně, pokud se chcete na cokoliv zeptat, pište do komentářů, velice rád odpovím.
Pokud máte jiný typy na jiný USB-C huby, který by se hodili k iPadu v nějakém slova smyslu, tak mi napište, budu za to strašně vděčnej. Příště se budu těšit na shledanou. Mějte se. Ahoj.